aby jsme zmokli. Hej, co je? Mě zase točí. A světilko tam má. Úplně zbytečně. Úplně zbytečně. To je dost. To je dost. Konečně nikdy tam nejsou totiž, protože všechno fotím já. Bohužel posrali jsme to. To počasí si dělá, co chce. Že? Jo. Já, to je. Co teď? Kde mám začít? Tady máme stínem. Tam je stínem. To může taky stín. To je dobré. Skoro začít. To strhneme. Říkám, tady to vyrovnám, tady byl taky hrdla. A nakonec tam udělám ten samý jez. Je to dobrý? Dělám to dobře? Jak to bylo v tom filmu? Dělám to dobře? Nebo ne?